Dámy a pánové, první díl kariéry za Spartu je zde. Minule jsme se semka samozřejmě do Sparty dostali z naší tepisky kariéře. Kdo to sleduje až od tohohle dílu, doporučuji zkouknout i ty předešlý. Možná dneska se posuneme, máme před sebou sakra těžký úkol, a to se dostat do evropských pohárů, ale prvně předkolo. Musíme urvat předkolo, hoši, těžký quest, a samozřejmě já jsem si to dal ještě tak moc těžký, že prostě chci vyhrát i tu českou Fortuna ligu. Což minulý rok samozřejmě Spartě nepovedlo. Tak, hoši, samozřejmě udělali jsme nějaký změny v naší sestavě. Čvančara, Hrot, Karabec, Fatavu i Saháku, který jsem přišel ze Sportingu. Říkáš si, co to je za hráče? Je to borec s obrovským potenciálem, plus Sporting loni vyhrál Ligu mistrů, tady v ty naše kariéře za manažera, což je crazy. Takže my tady máme vítěze Ligy mistrů, který nám přinese jeho kvality. Samozřejmě některý hráče jsem dal pryč a nějak jsem to tady povýměňoval. Kuchta nejspíš odejde pryč, protože to je i IRL. A Young to samozřejmě taky mimo sestavu hoši. Ale co je největší změna, která se stala, že jsem říkal, že budeme potřebovat nějakého golmana, který bude úplně odlišný od těch ostatních. Hoši, a je to mladý Smith. Zatím vůbec nevíš, kdo to je, hned ti to vysvětlím. Milan Heča byl hoši v brance, říkal jsem, moc starý, potřebujeme někoho novýho. Našel jsem z Jihoafrické republiky v naší Jordanské akademii Tamiho Smitha, který kámo dostal injekci jak sakra vole kapitán Amerika, plus 22 rating od minulý sezóny, je na 70, všemu 16 let, 16 let ty blázne. Myslím, 195 cm, 75 kg, kámo, prostě štíhlej, vysoký typeček, který nám vychytá Fortuna ligu plus evropský poháry. Věřím tomu, že se to stane. Už nechám, už má Sparta tolik golmanů, ale to asi není náš problém. Samozřejmě, že nějakou nabídka prodáme, ale tam my jsme doši, představuji vám hráče. To jméno bych si zapamatoval. To jméno bych samozřejmě doši zapamatoval, protože možná ho někdy v budoucnu uvidíme v nějakým super týmu tady, protože ten borec je úplně neuvěřitelný. Mezi tím odchází Matěj Polidár, samozřejmě to jsme dělali v minulém díle, tyhle ty přestupy. Je tady dost zajímavá nabídka na Dominika Plechatýho, který by mohl hrát za Burnley hostovačka, což je docela jako pro něho, myslím, že dobrý kariérní postup. Tak ale hoši, co samozřejmě čeká nás? Rapid Vídeň v předkole Evropské ligy, kde to potřebujeme urvat. Teď tak jako Sparta včera postoupila úplně neuvěřitelně do skupiny Evropské ligy, skupinu se všechno vy, hoši, samozřejmě už byste tak rychle to všechno víte. A my to chceme tady napodobit, hoši, chceme to napodobit, 100% k tomu nám budou pomáhat naši noví hráči. Kamo, hostování do Burnley asi Dominik Plechatý urve, no to je neuvěřitelný. Tak hoši, Dominik Plechatý to stroskotalo, nevím, kde se stal problém, ale asi minus pro něj. A my už tady máme samozřejmě kalendář. Bohemka 2023-2024 sezóna, potom další dva zápasy. Ježiš, my tady máme Rapid Vídeň, máme Slávku a máme znova Rapid Vídeň. Ježiš, když tyhle ty tři zápasy, to bude crazy. Ta Slávka tady neměla být. Bože můj, zrovna Slávku mám dostat našeho největšího konkurenta. Tak hoči, začínáme proti Bohemce, budou to simulace. Zahrajeme si 100% oba dva zápasy s Rapidem Vídeň a zahrajeme si tu Slávku, ale do té doby si to simulujeme. Kvalita týmu je natolik dobrá, že bychom to měli porazit 2-1. Čvančara a Fatavu. Hoši dával hnedka góla. Čvančara jede bomby jak IRL, ale že Fatavu dával gól hnedka ve svým debutovým zápasu je pro mě úplně... Kdyžku, jsem spokojený. Tak hrát bude Lazio do druhého zápasu. Spartian, doufám, že to čuji správně. Plus semka, to ne, to můžeme nechat takhle, to může být v klidu. Wiesner místo Mejdra může být. Když ne, počkej, to je blbost, necháme takhle. Zelenýho můžeme dát. A takhle samozřejmě to můžeme nechat. Je tam špatná zápasová proxe z praxe, ale to nám nevadí. Tohle by mělo být vítězství číslo 2 a bude to 2-0. Krejčí a Čvančera. Škoda od nich nedal penaltu. Mejdr žlutá. Dvě vítězství do zápasu, let's go. Pata bude ve formě hoši. Klíčová posila, klíčový hráč. 18-1 na střely proti Sigma Olomouc. Vyhráli jsme 3-0. Co to je za dominanci, ty blázne? Tak hoši, je ta tady Rapid Vídeň. Náš tým bude vypadat tak, kdo se tady začíná lepšit. Furt je tady Kuchta. Furt nepřišla žádná nabídka na něho a úplně se mi ho nechce vyhazovat pryč. Furt je tady ještě Young to, ale vidíte, že to snažím nehrát. Kuchtu tady mám, protože tady nemám lepšího náhradního útočníka. Jo? Ten Čvančara, Kuchta, Drchal, dobrý, no, ale necháme to takhle. Tým je v klidu, Mejdre ve formě, Fatavu, Isahaku je v neuvěřitelné formě. Pavelka to povede, Pešek na druhé straně, hoši Karabec. A ten Čvančara v útoku musel je bomby. Čím líp tahle ta sezona dopadne pro nás, tím lepší výchozí pozice jít potom do zahraničí a najít si co nejlepší tým, co to půjde. Samozřejmě dobrý výkon v Teplicích nám zajistil Spartičku, ale samozřejmě naše cíle jsou dál, ale k tomu je potřeba se 100% dostat do základní skupiny Evropské ligy a tam ještě neuhrát nějaký výsledek. Začínáme venku, bude pršet další 3 minuty, 17. srpna 2023, hoši, jdeme na to. Jídlo, pití, pivo 18+, popcorn a jedem. Takže hoši, jako 100% nejvíc důležitý zápas zatím naší celý tyhle ty série za manažera. V Teplicích jsme žádný takovýhle zápas neměli, se Spartou zatím taky ne, to znamená, že poprvé jdeme v této sérii do evropských pohárů, zatím jenom teda předkolo a hnedka se Spartou
tady s našima sousedama z Rakouska a je potřeba je sešvikat. Už zatím si to ťukáme, Krejčí, to byl instantně faul na něho, to je na žlutou kartu, ale v klidu pokračujeme v naší akci. Karabec na balonu, posuneme na Čvančaru, Čvančara si dělá prostor. První šance, je to 1-0 v 7 minutě, hoši. Tak to je začátek, kámo, to je začátek, ale tam přijde žlutá tak či tak. To na toho Krejčího zbytečnej faul, hoši, zbytečnej faul na Krejčího, proč jako, proč jsi to udělal, a to je jedno, to je jejich chyba, hoši, tohle byl krásný začátek zápasu. Jako ta nahrávka tam přišla neuvěřitelná, Karabec. Dej se, Čvančara si to vzal a levačkou to urval, no, zas tak přesvědčivý to nebylo, protože dívej se, jak blízko golmanovi byl. Naštěstí to zakončení tam padlo, Čvančara si taky samozřejmě říká o to, aby dostal co nejlepší nabídku. Buď teďka v zimě nebo po sezóně a klidně odešel do nějakého světového týmu, protože jako jestli pojede takovýhle bomby, tak jak jde i IRL a jestli pojede tady, tak 100% někam další. Čvančara, druhý balon. Jdeme do obrovské šance znova, nahrávka pod sebe. OK, tady Karabec, Pavelka, zkusíme technickou střelu, tak ta hochu. Ty vole, kdybychom hráli na rugby branku, jak se to tam ani nevešlo. No nevadí. Okay, tady se musí her vrátit zpátky. OK, co se bude dít, OK, to je docela huge pro ně. Nahrávka pod sebe, co bude střela? Nemete ten bude se žlutou kartou, ještě se dostal vápna na střelu, tam je Smith, hoši, který má svůj první zákrok, dvoumetrový týpeček. Hele, pro sebe vědomí taková střela vždycky, že uchytneš, to je důležitý, kámo, taky by to mohl pustit něco jako kolář, kámo, v té slávy, ty vole, a to ti vůbec jako na sebe vědomí nemoc nepřidá. Patavu, zpátky nahrávka na Čvančaru, Čvančara běží, zkusíme to hodit do vápna, instantně Krejčí je ve vápně, prodloužil, kámo, 39. minuta. Krejčí je trošičku nasranej, ale nemusí být vůbec. Konec prvního poločasu nastavená minuta, která bude pryč hned a je to teďka vedeme 1-0 gólem ze startu zápasu. Jsme lepší tým, ale furt je to jenom vogol. Chtěl bych si odvíct dvoubrankový vedení, to by bylo pro mě ideální. Pěkně, Krejčí, vem to, bráško, tak tady je prostoru. Pěkně, Čvančara jde do hochu, Čvančara, po zemi k tyči, 2-0. Tam Čvančara, ten si říká o ten kariérní postup do jiného týmu, ale jako já ho tady chci udržet za každou cenu. To je můj nový hroťák, hoši, to je můj nový hroťák, 2-0. Kámo, to bylo nádherný zakončení, no jo, golman bez šance, hoši, jdeme vystřídat. Takže Karabec půjde dolů, protože je unavenější, ale můžeme si to dovolit. Sadílek místo Pavelky, myslím, že Sadílka hodíme takhle víc nahoru, EZ-ko, let's go, hoši. Panák na stopera místo Serencena, Haraslín půjde místo pana Fatavuho a hodíme tam i Kuchtiče do útoku, což je možná jeho poslední zápas, protože jako očekávám po tomhle zápase, že na něho nějaká nabídka přijde a že půjde pryč. Mejder to chce rozběhnout, to ještě posuneme, hute Pešek, to je Pešek. A nechodí jen tak okolo, jde přímo na branku, hoši, tak to je hodně vedle. Hoď za obranu, na Kuchtu, Kuchta, který je čerstvej, může dávat kámo na 3-0. Což bylo... Kámo, Kuchto, ať už na něho přijde ta nabídka, vole. Ať na něho přijde už nějaká nabídka, protože tohle se nedá dívat. Tak, hoši, Kuchta, vezme to do... Kámo, dívej se, ale tohle může být rozhodující gol, protože 3-0 je bude... Kámo, co? To bude být 3-0. Pešek, další šanci v zápase, ukazuju asi Bolro, dívej se na něho. Vystřelí z dálky, protože se na to věří, tak ta střela kámo bude, když jsem střílel já v přípravce. 2-0 první zápas, hoši, nádhera, já jsem spokojený s výsledkem. Tak hoši, jeden dobrý zápas a Čvančara dostal nabídku od Partizanu, který ho instantně chce, neexistuje kámo, neexistuje, 12 milionů se posral úplně, Sparta na něm vyinkasuje příští sezónu klidně 30 míčů. Takže tady konference, kterou jsem omylem klikl, tak to musíme urvat, samozřejmě je to zápas proti Slávě, který je velice rozsekaný. Koupit dokonce v sobě období nějaké nové hráče, hele, budujeme vítězný tým, ještě se možná něco vaří, hoši, ale konec přestupového období blíží se, ale furt je tam čas. Můžeme hrát hoši ještě lépe, podáváme dobré výkony, ale ještě líp můžeme hrát tyfosy, odpověděl nám všechno, co jsme tady chtěli, co po nás chtěli. Tak a hoši, 3 kola za náma, 3 zápasy, 3 vítězství, Slavia to stejný, my jsme dali 7 gol, 1 dostali, oni dali 9, 2 dostali, teďka jdeme o to, aby jsme urvali si první flag. Předtím, než vlítneme znova na Rapid, tak je tady prostě Slávka, ale musíme tady řešit samozřejmě unavený hráče, takže to musíme nějakým způsobem nějak zařídit. Bude hrát Souček, kterou já už se znám s ním, viděl jsem ho tenkrát v té zbrojovce, že už vím, jak hraje. Místo Vidíka bude hrát Panák, místo Mejdra bude hrát pan Wiesner na boku. Samozřejmě dostává trošičku bídu IRL, tak uvidíme, jak to bude tady s ním. Jinak zbytek tam asi musím, kam, když tam hodím možná Sadilka místo Pavelky, hodím ho tak navíc nahoru, což by mu mohlo sedět. Pešek tam furt zůstává, hoši Fatavu i Sahaku a ještě někoho do ofenzivy hoši posílíme. Nejspíš po tomhle zápase nebo po zápase s Rapidem Vídeň, ty odvětě. Nevím, jestli to stíhneme předtím, možná až
pak, ale ještě jednu ofenzivní posilu 100% přived, vlastně dvě, ale jednu už znáte, ale furt si to tady nechávám, jo, v klidečku ještě. Slávka, Kolář, což jsem viděl, jak chytal teďka v tom předkole o Evropskou ligu, dvě střely, dva góly, dvě velice laciný střely, myslím, že budeme tak nestřílet my, vole, tak to nám pustí a my vyhrajeme, hoši, jdem si podát si tady Slávy, samozřejmě derby jak blázen, ale jde to pro nás 100%, hoši, souboj se Slávy je zde, rozehráváme, Karabec už to tady rozehrál, Dečvan Čarou, Wiesner na balonu, náš tým je trošičku oslaben, ale zase... Jako zas tak oslabení byť to nemělo být, ale samozřejmě není to naše původní jedenáctka. Tak, ale co teď se bude dít? Kamo, Slavia to chce rozjet? Ok, v klidu, tam je, kam ten souček je fakt dobrý. Zasekneme? Ne, tam už jsem hledal nahrávku, místo toho oni střílili z dálky! Smith, hoši, zatím nedostal ani gól. Kamo, ne, Linger na branku, prosím bráško, nedávej to! Smith v brance, hoši. Jihoafrická republika má velice dobrého golmana, už se těším, až vyhraju, kámo, s tím World Cup. Hojer na balónu, posuň to! Ok, on to vyhrál, on to vyhrál. Byl trošičku lucky, ale vyhrál to. Oooo, faul ještě na redu, kámo. Pošli ho, Karabec! S číslem 40, jde sám v 25. Urve to, 1-0, dámy a pánové. Sparta lepší jak Slávka tohle tu zápas zatím, by far, hoši, by far. Takže hoši, Karabec, Adam to tam urval, druhého ve čtvrtém utkání, kámo. Což frajer, vedeme 1-0, hoši. Velice důležitý. Takový jako tři těžké zápasy za sebou, to je crazy. Pěkně hodíme takhle, na den na práce, hoši, na den na práce, souček na balonu, přihrajeme to tam, Lena Peška, Pešek, pošle Čvančara, Čvančara běží, Čvančara běží. Tohle je klidně 2-0 angle, tohle je 2-0 angle, tam se vrátil jeden z obránců a nebude to, ale to je žlutá karta instantně. Tak, Sadílek, Pešek na balónu, pošlem to tam Čvančara do další šance, zkusíme zvětší z dálky střelu, je tam Kolář, bacha, on to chytl, kámo, kdo by to čekal tohle. Hojer, nahrávka, ooo, Fata Vujsahaku tam proběhl. Tak pojď, pošli ho, Čvančara, zkusíme centra na druhou stranu, to by nemusel být vůbec bet. Pešek, nedostal se k hlavice, ale počkej, Sadílek, na Součka, Souček se ukazuje, že chce vystřelit, dívej se na něho, 2-0. To byla růra, jak bláze, my vedeme 2-0, hoši, kvůli raketou. Jak si ukazoval, že to chce, a pak tuto upravačkou, 25 metrů. Wow, nádhera, kámo, nádhera. Já tady budu chtít střídat, budu tady chtít hodit takhle zelenýho, ať si ty hráče odpočnou, protože nás samozřejmě čeká další důležitý zápas. To ne, že bych odpískal tady ten, to ani náhodou. Ale ještě tam jde Kukta, hele. Na Kuktu furt žádná nabídka nepřišla, nikdo ho asi nechce. Tak co je bedí další pěkně. O, to nevyšlo moc dobře, nevyšlo to moc dobře. Už jsou ve vápně, Šránc, co vymyslil, kam mám to docela tam dobře zahuštěný, že nemůžou jako jen tak nic dělat. Pech, kam to jsi jako, Součku, přepni se mi hráč, sakra, ježišmarja, mi se nepřepl hráč, oči, žádný výmluvy, fakt se mi to na toho Součka nepřeplo, abych mohl běžet, Jesus, oni, oni snižou, kámo, snižou, Smit to nechytl a zase jako nemůžeme po něm chtít takovýhle zázrak. Tak, Pešek, nahrávka z jedničky. Offside to nebyl, jsme pomalejší nebo rychlejší, jsme na tom úplně stejně, ok, nahrávka. Kuchta, dávej, tyčka, bože můj, ten Kuchta tady nechce, vole, fakt normálně dělat výkony. Ok, to je chyba, to je chyba, to je chyba, balón, takhle, kámo, to je Pešek a pojďme, pojďme, pojďme. Dobrý zpracování, jdeme. Na přední, ne, tam je Kolář, jsem to měl dávat po zemi. Bože můj, to ne, to ne, to ne. Ok, prosím, rozběhni to. Nedávej gól, faul to byl jak blázen, střela z dálky, Smith to dává na roh, kámo, na roh. Oši, derby jak blázen, je to vo gól. Potřebovali jsme to teďka dát pryč, co nejvíc, pryč, dávej, ok, dobrý, je tady Pešek. Tak a Pešek to rozbíhá, oši, Pešek to rozbíhá, rozbíhá to a zase takovou rychlost nemá, ale jsme na jejich půlce, tam chceme být, nahrávka na Sadílka, Sadílek je v obrovský šanci, střela po zemi, otyče. 3-1, nej to vítězný gól, to už byl ten druhý Součkův, ale tohle to pojistilo hoši naše vítězství, si myslím. Policajti už to tam drží, protože vyjou, jak to tady na těchto těch derbíčkách je, samozřejmě hoši 3-1 pro nás. Kurva, to byl těžký zápas tohleto, ještě není samozřejmě konec, ale jsme hodně blízko. První moje kámo, derby pražských S a netka vítězství 3-1, hoši, jsem rád, že jsem to zvládl, to Zatím se ukazuje, že jsme byli pro Spartu dobrý, takže že nás jako přivedli z Teplic. 9-4 na střel by jsme mnohem lepší tým, mnohem lepší. Byly tady spekulace, jestli se to vyplatilo, kámo, vzít trenéra z Teplic, který za sebou má jednu sezónu, ale jde vidět, že jsme byli kámo pro ně správná volba, vedeme ligu, máme nakročeno do Evropské ligy do základní části, teď to jenom potvrdit, hoši. Tak hoši, Malorka za 8 milionů, za 7 kámo, 7,9 milionů chce Malorka Jankta.
podepisujeme instantně, pojď. Tak hoši, posila číslo jedna, kterou jsem avizoval, která přijde, je samozřejmě Luciano Tifosi, si samozřejmě hoši. Psali jste do komentářů, že ho mám brát všude s sebou, aby dostával ten čas. Ještě přemýšlím, že ho možná pošlu na hostování. To samozřejmě, dívej se, hele. Samozřejmě my se známe. Luciano Tifosi, náš syn z Teplic za 60 tisíc hoši. Úplnej styl hoši. Samozřejmě náš syn má obrovský potenciál hoši, ale s tím má 59 rating a těžko by se prosazoval. Proto to hostování pro něho bude to nejlepší, ale už je ve Spartě. Když se vrátí, může hrát za Spartu, nebo se tam a potom může jít zase do nějakého jiného týmu, nebo se může samozřejmě osamostatnit, je to na něm, záleží, jako dostane nabídka. Ale hostovačka by mu prospěla, hoši. Jsem zvědavý, kam to bude, ale fakt by se mu to hodilo, hoši. Fakt sorry za to, ale to je pro něho to nejlepší samozřejmě. Tak hoši, samozřejmě dál tady máme toho Hoffmana, který zatím k nám nepřijde. Zůstává v Teplicích, taky týpeček, kterého samozřejmě potřeba sledovat do budoucna. Je součástí té kariéry od začátku, je to náš rakouský junior, který poroste na hodnotě a uvidíme ho jednou 100% v nějakým silným týmu, buď po našem boku, nebo třeba proti nám. Už se s ním ještě potkáme, hoši, ale týpeček, kterého bych chtěl přivést teďka momentálně do Sparty, který na to kejvne, protože je náhradník z francouzské ligy, hoši. Alexis Flips, Borec tady má přes 80 potenciál do Slávky. Do Sparty se úplně skvěle hodí. Právě jsme slyšeli, že o něho má zájem i Slávia. Samozřejmě, teď jak jsme porazili, chtěli bychom pro ně, samozřejmě, chceme samozřejmě toho zbavit. Za nějakých 10-11 minut by k nám mohl přijít a může na pravou zálohu, levou zálohu i SOZku. Přesně to, co sakra potřebuju. Tak, hoši, souhlasil, 11 milionů, domluvili jsme s ním samozřejmě smlouvu, která je samozřejmě soukromá. Ale připoj se, kámo, připoj se k nám ještě před tím zápasem, teďka s Rapidem Vídeň. Začne na lavičce, ale skvělý přestup pro nás, hoši, let's go. 11 milionů, kámo, prostě bude hrát u nás 100% jako potom základ. Samozřejmě začne prvně střídačka, ale pak základ. Tak, hoši, Fatavu začne taky na střídačce, bude hrát Haraslín, takhle to vypadá v pohodě. Uvidíme, co ten Kuchta, jestli odejde nebo ne, ještě bude muset přivést hroťáka. Klidně můžete napsat, jaký hroťák by to měl být. I kdyby jsme ho nestřídali teďka v létě, furt to může být v lednu, hoši. Takže nějakýho hroťáka místo Kuchty klidně pište. Flips už je taky připravený. A my tady musíme dokončit to, co jsme začali, hoši. Epet Arena 2-0. Domácí fanoušci, sami jsme viděli, jak je pro Spartu to domácí prostředí důležitý. Jdem si to urvat základní skupinu Evropské ligy, hoši. Let's go. Nejlepší střelec soutěže je Čvančara. Ten zápas pro něho byl sakra důležitý. Důležitý zápas. Samozřejmě vyhráli jsme 2-0, ale ty odvety jsou zrádný. Jsou to v úzovkách jen dva góly, takže musíme makat, jako jsme makali minulý dva zápasy, jak proti Slávce, tak proti tady samozřejmě Vídni. Tak Pešek, Čvančara. OK, Pešek, a jdeme. Pešku, pojď. Budu střílet. Je to gól! To jsem ani nevěřil tomu. 29. minuta 1-0. Určitě o 3 góly. Tohle pro nás vypadá neuvěřitelně. Čvančara první zápas, teďka Pešek, který samozřejmě se rve o místo v základu. Chce si ho nechat samozřejmě pro sebe, nechce se dělit. A zatím mu to jde skvěle. O, Jakub Pešek ve 22. minutě, ve 29. minutě na 1-0 takhle. Let's go. Haraslín, který pošle do toku Čvančaru, nevím, jestli to... Je to dobrý. Čvančara. Na přední, je to 2-0, hoši. 37. minuta, tady je rozhodnuto, dámy a pánové, si myslím. 4-0, furt jsme nedostali ani gól. Smith zatím jede na druhý čistý konto, úplně v klídečku. Ale Čvančara jak to podržel, a dívej se, to bylo za rouru. Kamo, let's go. Tak, pojďme. Hoši, že by další útočná... Další útok. Kamo, tady Čvančara jde pro gól si. Čvančara, po zemi, je to gol, týče, hoši, 3-0, 5-0 celkově, hoši, tady ho vymalováno, urvali jsme to, ukazujeme všem, kámo, celý České republice, ti, co tvrdili hejtři, že Teplice do Sparty, že to nejde, všem ukazujeme, hoši, že jsme nejlepší možnost přejít, hoši, k výsledku. 3-1 nakonec, dostali jsme gol od nějakého grilla v 71. minutě, to nás nezajímá, hoši, Evropská liga, let's go, kámo. Tak, Young Tom odchází do Malorky za 8 milionů, hoši. Nazdar, měj se krásně. Tak hoši, oficiálně jsou tady skupiny Evropské ligy a já už vím, co tam bude, ale prvně si projedeme i zbytek, ať vidíme, proti čemu tady, když tak budeme soutěžit, by se nám povedlo postoupit. Bilbao, Monaco, Gamo Hearts a Bodo Glimt, to je skupina A. Bčko, Lazio, Feyenoord, Young Boys a LASK. To je na Evropskou ligu docela staknutá skupina, not gonna lie. Téčko je Wolverhampton, který mu se povedla, kámo, minulá sezóna v Premier League a Wolverhampton hraje Evropskou ligu prostě. Real Sociedad, Braga a Pafos, taky staklá skupina, tři týmy, které se můžou porvat o první místo. Skupina D je Fiorentina, Trabzonspor, Antwerpy a Shamrock Rovers. Skupina E, dámy a pánové, ve které je Liverpool, State, Reigns, Victoria, Plzeň,
a pak nějakej, vole, nevím, co to je. Ale Plzeň je ve skupině s Liverpoolem a State Rangersi, tam budou bojovat o třetí místo, aby šli do konferenčky, jako sorry. Ale Plzeň s Liverpoolem, Liverpool se pojede do České republiky, crazy. Skupina F, Frankfurt, Brugge, Bešiktaš a Partizan, taky crazy. Další skupina G, což jsme my, je Benfica, Hoffenheim a potom nějaký Jurgandens něco. Takže tady se budeme hrvat s Benficou a s Hoffenheimem o ty přední příčky, jako typuju, ale jako reálně klidně tady je možný třetí místo a konferenční liga. Budu se snažit postoupit, protože to je nejlepší možný pro nás, aby jsme dostali tu nejlepší nabídku, samozřejmě víc peněz pro Spartu, což samozřejmě chceme, logicky. Český fotbal, koeficient a tak dále, ale Benfica, Hoffenheim, to je hodně crazy a skupina H je Villarreal, Olympique Lyon, Atény a nějaký Apollon Limassol. Ještě rychle projedeme ligu mistroši, Inter, Borussia, Porto Rangers, Barcelona, Lipsko, Fenerbahce, Salzburg, City, Juventus, PSVčko a Union, STG, nevím, jak se to přesně čte, Real Madrid, Leverkusen, Ajax a potom nějaký Pogon. Máme Bayern, Tottenham, Řím, Zorya, Luhansk, Atletico Madrid, Chelsea, AZ Alkmaar, Olympiakos. No a dál to vidíte, další skupina s Parisem, ACčkem, Sevillou, to je crazy. A tady máme samozřejmě Sporting, United, Marseille a Crvěná zvězda, Sporting, může to zdát samozřejmě, ale jsou to vítězové ligy mistrů, budou to obhajovat, crazy. A konferenční ligu máme nějaký, počkej, český tým, jo, Slávku, Slávka je v konferenční lize, Sassuolo, Konya Sport a Legia Varšava, to mají docela jako na konferenčku, i Arsenal je v konferenční lize, jakože, vy máte šanci do komentu teďka napsat, koho bych měl pořídit, a samozřejmě pište hráče, který byste chtěli vidět dál, jo, protože jsme teďka ve Spartě a vy třeba chcete vidět nějaký vašeho hvězdního hráče nebo juniora nebo prostě mladíka, o kterém jste přesvědčeni, jste mi z toho hráli, že byl dobrý a já ho teďka nemůžu koupit, že to nedává smysl do Sparty. Pak budu v lepších týmech, budu potřebovat ty hráče. Já všechny komentáře čtu, takže pokud někoho takového máš, určitě ho tam píš. Švikni lajče, pokud tě to baví, hoď odběr, jdeme na 2000. Blížíme se kamo konečně k nový FIFA, aka FC24, velice se na to těším. Join náš skvělej Discord, choď na stream, je takový ty klasiky. Všem členům moc děkuji, kdo máte furt člena, děkuji moc. My se vidíme zase brzo, hoši, u dalšího videa, pijte vodu a za chvilku škola, crazy hoši. No nic, hoši, čego? Człowieku, porywam twoich ludzi na melaż, bo tutaj jeden, drugi, trzeci, co umiera po belach. Zlewej suka, daj dupy, sprawiaj, żyga kolega. Tempo je kręci story, że już poznał rapera. Nie wierzę, afera, ziomka chyba zabiera. Nie wierzę, afera, impreza.